druhou část a... Mám tady hnedka mrkev a máme tady teda druhou část crash testů. A jdeme na to, takže měli jsme tam asi 10 hlednutí, fakt vám moc děkujeme za podporu, že jo? Fakt vám děkujeme, už máme 3 odběratel, takže let's go. A Minulý v díle tak jsme na to stříleli kuličkovkou, jo? A ještě jsme to házeli z balkónu. No a dneska tak budeme tady jenom asi 1 nebo 2 trickshoty, jo? Je to takový malý video, ale to je jedno. Takže jako první, tak tady zkusíme s tím hodit vozem, protože mě hrozně zajímá, jestli to rozbijel, takže bacha. Tak jako když to přežije tenhle pád toho balkónu. Zkusíme dát co největší ránu. Tak. Podívejte se, jak se to splasklo. A kdyby se to ukončilo, to video tak promiňte, jo, ale nám to prostě samo se to vypíná, nevím. A když s tím začnete takhle si házet, tak se to začne narovnávat. Jo, koukejte, jo. Když takhle budete dělat, tak takhle se to začne rovnat. Tak uděláme. A je to vlastně skoro narovnaný, jo, takže jo, a zkusíme dát ještě jednu. Počkej. Zase se to Počkej, já se to zase Jestli dáte takovou tu gorilu nebo v opici, tak to je stejný, že s tím prostě hodíte a ono se to s ním nic nedělá, ale... Počkej. Počkej. Já si to narovnám a zkusím jeden Tak hod. ty mi to dej. Tak počkej, narovnej to. Jo, narovnám to. A ještě, poslouchejte ten zvuk, jo. No, to slyšíte? A to bys, tak to tady teďka... Já chci Tak, jednu věc pojď, zkusit. ale dělej. A natoč mě, jo? A tak pojď sem, ne pojď sem. Ne tady, počkej. Natoč mě, dělej. No, takže Počkat. dělá tohle. Já tam, že ho nevidím. Doufám, že... Sorry, jo, když to nejde vidět, protože tady hrozně svítí sluníčko, tak pojď. Dobře to udělalo. Takže let's go. Tak dej mi to. Jo, trošku odletělo. Tak, jak jsme vám chtěli říct, že dneska tak budeme asi streamovat, nebo prostě video budeme dělat. Nebudu No streamovat vlastně nejde, protože streamovat můžeme jenom, když máme 50 odběratelů, takže prosím dávejte lajky a odběry. A dneska budeme točit video z Steel Brain updateu, možná, jo, Steel Brain na Robloxu, určitě to všichni znáte. A takže co si ještě zkusíme za teďka, zkusíme do toho kopnout, jo? Takže pojďte. Tak to zkusíme do toho kopnout, takže 3, 2, 1 teď. To bolelo, kámo, to bolelo. Teď dáme ještě jeden ten hod z balkónu. No, ale musíš totálně rychle, jinak se to ukončí. Máš 20 sekund. Takže doufám, že to stihne, protože nám se to asi ukončí, protože nevím vůbec, proč se nám to vypíná a kdyby se nám to vyplo, tak sorry, ale prostě se nám to vypíná a to by to asi nestíhá. Protože my musíme točit tak 3 minutové videa